Mně se zdá, že to probíjí. Nebo se mi to zdá. Jo, už nemám náboje, nemám náboje. Nice. Ty vole, to jsou s nějakýma, to jsou nějaký... A to, s těma policejníma štítama. Co to jsou volové? Šot. Ale nohy nemáš krytý. Tak granát jsem nechtěl hodit. Tak moment, kde ještě ten kulásek, ten obyčejný? Kde jsou náboje do tohohle? Aha, takže ono stačí střelit takhle do nohou. A on pak ukáže hlavu. A pak je to na headshot. Tak pozbíráme munici. Tady nic není. Já ještě pak se omlouvám za ty faily, že jsem vám neukázal, jak zabít toho bossa, ale návod na něj máte prostě. Utíkat, utíkat, utíkat a hodně se skrývat. A jít po něm tím laserem. To je asi neúčinnější zbraň proti němu. Si myslím. Čekám nějakou zradu opět. Ukaž hlavu. Nice. Co mám furt zaplej ten slow-mo, když ho nepotřebuju? Ty, oni tady mají ty. Jak se to jmenuje, ty... kulometní věže. Nebo jak se to jmenuje? Jo, dvě dokonce, aha. Aha, už je to zničený, tak to je bomba. God damn it. Tak. Jsme tak nějak pořešili tohle. Ale teď bych ještě uvítal ten lehký kulásek. A bude. Oni všichni už používají tenhle. Tak, jak dlouho nahrál? 16 minut. Ty, to zemětřesení se mi absolutně nelíbí teda. To nevypadá pěkně tohle. A jako by jsme nějaký zalehlý uši. Pardon. Tak, to je pan ten normální kulásek tamhle. Si určitě vezmu. Už bych rád chodil. Jako, jo. Tak, prohodíme si to. No, máme zalehlý uši. Jak podle toho... To tak slyším. Tak. Ta mrtvola tady. Tak jdem. Bo doufám, že to není bug jako nějaký. Víš, pochybuji, že by tohle to byl bug. No, že prostě není ani slyšet, jak chodíme. Jo, to střílení je takové, není slyšet. Nice. Proč chodím s tím? Dekontaminace. No, jsme pod tím. Wow, co to bylo. Jsme pod tou věží. Hej, ale to je pěkný. To je fakt pěkně udělaný tohle. A to vezmu asi tudy. O, jak je to zabilo.
Dostal headshot. Dostal, ale přežil ho. A ještě skilla. No, tak tohle už nemohl přežít. Tak pobereme. Tak. Tak jdem. Na ten nic není už. Co, zabije ho to? Nezabije, škoda. To zrovna když přebijím, tak oni všichni musí vybíhat. Granát. Ten ne, utíkej. Vůl. Ne, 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 nechci umřít. Hej, ten zvuk ale mě docela štve už jako, jak to není slyšet, pak... Člověk fakt neslyší nic a neví na čem je. Jo, s brokárnou na mě, jo. To víš, že jo. Jo, je tady. On se zdalo, že ho slyším. Tady tam jsou další. Hned se vám budu věnovat, jenom si tady pozbírám nějaký věcičky. Vrtulník, ne, ať nejde po mně hlavně. Tak. Sniperku, tu si brát na ně nebudu. On zase nemá takový dostřel, že jo. Tam určitě bude, až se dostaneme do toho, tak tam bude podle mě konec mise. A mohla by tam být už nějaká zajímavá cutscéna. A hlavně Alma, mě už tohle to fakt nebaví. Samý přestřelky, jo. To mě nebaví. Ne, tady nemůžu. Ty vole. Moment. Tak mám tam jít do toho výtahu, nebo? Ne. Saving, pěkný. Co nějaká Alma by tady mohla být? Ty vole. Zase zemětřesení, jo. Bomba. Ne, nic. Ty vole, co to je? Hej, ale já nemůžu nic dělat, ale jako... Alma! Ne! Nechoď ke mně! Nechoď ke mně! Hej! To už byla dospělá, ale... Ale jak ho něco zatáhne. No jsem se lek, že ho něco zatáhne zpátky. To víš, že jo. Hej, to, tam venku to nezní pěkně, tam bych teď nechtěl být, jako. Ale já tam asi koukám, budu muset jít. Hej, jako, byla, tak teď byla Alma, tak zase teď bude 6 hodin, tyhle přestřelek, ne? No, co zase začíná, ty vole. To je dement. Nice. Jak to mohli přežít? Ty vole, ten je obrněnec nějaký. Wow, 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 wow. Hajzle, ty jsem byl schovaný, to se nepočítá. Tady máme něco? Nope. A já tady půjdu chvilku s tímhle.
What? Kudy? Že by tudy? No. Demence? Jo, tady. Ty vole, tak to bylo pěkně nechutný teď. By to spadlo na mě, to bych asi nepřežil, co? Saving? Ježiš, zase tenhle ten soudruh, ty vole. Dva dokonce, ale já se nemůžu pěkně schovat. Ukaž nohu. A hlavu teď. Já jsem čekal, že tady bude schovaný. Já... Co to bylo? What? Is that? Jako kdybych mohl, abych ho nějak jako zachránil, jo? Ale ono... Jako zmizel. No, na se přestřelky, hej, ale já... Já nevím, co ty vývojáři jako... Co to vymysleli za komedii tohle. Jo. Tam. No a tady půjdu s tímhle radši, protože nějak... Jsou to ty normální vojáci a ty mají tady ty obyčejný kulásky. Tak s tím půjdu. A nikdo už... tak to je ne... Koukám. Nerozbitý monitor. Nope. Jich narábáme dlouho. 25 minut. Jo, jenom možná... jsme se bavili s Dantem, že možná... Ještě to nevím jistě. A tak, na 70%, že bychom rozdělili co-op. Na jednu hru, nebudu ještě říkat jakou. Ale... What? Že uděláme co-op na jednu... hru? Jo, tady musím, že jo? Wow! Já to věd... To je ten hajzl, ne? To je Alma, ne? Ne. Ty vole. Já bych jako rád za ní. Bomba. Jako já bych ještě to možná stihnul do toho, ale... Hra mě nepustila. Ne. Nice. Hej, to jsem se čekal, to stalo, že se stane teď. To, co teď udělal, že prostě se objeví přímo za mnou. Ty vole, jsem v pasti. Ne, to je Crucify. Ale určitě to nebude nic hezkýho. Ne! Je to fakt nějakej